No, pojďme Ružňava. To je ono, pojďme jasně. Počítanie. Pojďme pozdraviť nášho borca. Takže máme tu čas, koniec prvého kola potlesk. Ďalším úkolu tohto zaujímavého zápasu. Fantastické tempo. Vynikajúci.
Doufám, že zóna bude v pořádku. Ještě jak potles prezba pro Zorana. Takže budeme vyhlasovat vítěza a vítězom se stává úderom na KO Michal Karavala. Takže Mišo Karaba si preberá tuto trofej a samozřejmě treba jemu zapleskat. Takže dámy páni, máme za sebou zápas 107 do 81 kg. Vo full kontakte víťazom tohto duelu sa stáva Michal Karaba z Old Steel Trans Košice.